Tak děkuji, pane místopředsedo. Vážená vládo, dámy a pánové, dneska to na mě vyšlo, že jsem poslední, ale aspoň, jak se to urychlilo, tak aspoň skončíme v nějaký rozumný čas. Já jsem si původně tady připravil těch poznámek víc, ale velmi to zkrátím, takže si myslím, že to budu mít do 10 minut. To je informace pro všechny, abyste už svolali svoje kolegy, že se bude blížit hlasování. Vidíte, jak jsem fér. Já nejdřív budu reagovat na tu rozpravu, na tu diskusi, která tady probíhala. Na Twitteru se dost často o tom píše jako kňu a fňu, kňourání, fňukání, přesně tak. Tady jsem si chtěl půjčit takový tu kapadesku, ten plakát, jak jste tady měli s tou fotkou Andreje Babiše, a tam byl napsaný kampaň v reakci ironizující, že on to často používá, ale dneska, když jsem poslouchal koaliční poslance, tak jste to nejčastěji říkali vy, že vlastně celá ta schůze je kampaň. Takže vy jste vlastně naplnili to, čím jste tady chtěli ironicky upozornit, že dělá někdo jiný. Protože vy jste řekli, že to je kampaň. Když jsem si dělal čárky, pak už jsem přestal, tak slovo Andrej Babiš jste tady opakovali s podobnou frekvencí, jako když jste byli v opozici a on byl premiér. Ale ta situace se vyměnila, kolegové. My jsme v opozici, vy jste koalice, vy jste vláda, vy se zpovídáte poslanecké sněmovně, takže vymlouvat se na opoziční politiky mně přijde jako málo. A když už jsme u té kampani, tak já jsem přemýšlel, jak by to tedy bylo, abyste byli spokojeni, kdyby jsme měli takovouhle schůzi svolat. Kdyby jsme to udělali v prosinci, tak řeknete, že to je na konci našeho předsednictví. Kdybychom to udělali na začátku ledna, tak řeknete, že to je před prvním kolem. Tady já upozorňuji, že my jsme na klubu sbírali ty podpisy před tím prvním kolem, takže jsme nemohli vědět, jak ten výsledek dopadne. Vy se smějete, ale přece vy jste tady vybízeli ty demokratické kandidáty, aby se spojili, a do toho finále se dostali dva demokratičtí kandidáti, takže vy jste přece dělali všechno pro to, aby teda Andrej Babiš se do druhého kola nedostal. A my jsme sbírali podpisy před tím druhým kolem. Kdyby se naplnila vaše vize, tak dneska tady je schůze a to finále té prezidentské kampaně je úplně v jiném složení. Dobře, kdyby jsme tu schůzi svolali po prezidentských volbách, tak bychom zase byli kritizováni. V případě, že by vyhrál Petr Pavel, takže to je jako pomsta opozičního klubu. V případě, že by vyhrál Andrej Babiš, takže to je první krok ke spojování, v úvozovkách ironicky míněno. Takže v zásadě se téměř vylučuje doba, kdyby my jsme měli a mohli jako opozice svolat, což vy jste udělali třikrát v tom minulém volebním období, třikrát, aniž bychom za to byli kritizováni. Tak to je tolik k tomu kňu a fňu. Prostě opozice na to má právo, my jsme to respektovali, já jako koaliční poslanec jsem vždycky s respektem vystupoval tady a nazýval jsem to, jestli si na to vzpomínáte, stejně tak jako důvěra vlády, nedůvěra vlády, jako svátek demokracie. Tak, kolegyně a kolegové, je to poslední vystupující, zatím řádně přihlášený v rozpravě, a vás požádám, abyste mu věnovali patřičnou pozornost a v případě, že chcete řešit jiné věci, abyste šli diskutovat do předsálí. Kolegové, poprosím, prosím, pokračujte. Tak, já děkuju panu místopředsedovi, my jsme takový tým, vždycky, když se ten hluk zvýší, tak já se na vás otočím a děkuju za to vybízení ke klidu. No a teďka základní poznámky, proč budu hlasovat pro nedůvěru této vlády. V zásadě by se to dalo shrnout do toho, že vláda dělá přesně to, co kritizovala na té předchozí vládě. Také nejčastější argument, s kýmkoliv z vás jsem v televizi, tak je, když už nevíte kudy kam, tak řeknete, vy jste to dělali taky. Jo, to je, vy jste to dělali taky.
cokoliv. A od obstrukcí počínaje přes šance, jako snahu o zařazení mimořádných bodů, mimořádné schůze a podobně. Dneska jsme se bavili o tom, jestli při vyvolání hlasování o nedůvěře, když jsou ty přednostní práva, že my jsme zipovali, vy jste někteří říkali, že jsme nezipovali, a když už nevíte kudy, tak řeknete, vy jste to dělali taky. Ale vy jste přece kandidovali a v těch volbách vyhráli s tím, že to bude změna. Tak prostě nemůže od vás padnout argument, že jste to dělali, že jsme to dělali taky, protože to žádná změna není. A teďka já vám mám tady poznámky, písemně nic nečtu, co jsem si udělal ručně. Co všechno jste říkali a co teďka všechno děláte jako vládní většina? Válcování opozice. Vám to vždycky vadilo? A já si pamatuju, že když jsme vám něco nepodpořili, tak vždycky po tom hlasování tady vystoupili ti poslanci s přednostním právem a stěžovali si na to, že to, že jsme vás přehlasovali. To samozřejmě kňourání nebylo. Když to děláme my, tak to kňourání je. Já vás opět přeruším, pane poslanče. A požádám vás o stišení. Prosím, pokračujte. Připomenu, mimořádnou schůzi jste neschválili ani jednu. S opozičním okénkem to také nevypadá moc dobře, nedopadlo to moc dobře a v zásadě vlastně vy naplňujete všecko to, co se vám nelíbilo v tom předchozím volebním období. Ano, je pravda, že ve druhém čtení je můj návrh a mých kolegů ohledně změny OSŘ. To je pravda, to je jediný bod, který je na programu a já za to děkuji, takže to není ta absolutní nula, tak je to prostě jedna tato záležitost. Vy jste kritizovali při schvalování rozpočtu s tím, že se tam pracuje v té předchozí vládě s příjmy, s kterými se nepočítá, kvůli kterým je potřeba změnit zákon. A teď jste udělali přece to samé, dokonce dvakrát. Nejprve těch 14 miliard za ty zvýšené platby za ty státní pojištěnce a pak ten windfall tax. Vlastně jste naplnili přesně to, co jste kritizovali na té předchozí vládě, si dovolila tam dát příjmy z digitální daně, která se tady projednávala mezi druhým a třetím čtením. Zvýšení zadlužení jste kritizovali, ale vy ho zvyšujete také. A já se ptám, kde jsou ty škrty z hlediska počtu zaměstnanců ve veřejné správě, což byla také jedna z nejčastějších kritik. Není. Naopak, je tam nárůst na základě schváleného státního rozpočtu na rok 2023. Některé další věci potom jste dělali buď opožděně, bez jakékoliv komunikace s opozicí. A to byla přece věc, kterou vy jste kritizovali v době covidu. Aby vláda více komunikovala s váma jako s opozicí. A já si pamatuju, že tady byly různá setkání, kulaté stoly mezi ministry a opozičními lídry, hejtmany a podobně. A teď my navrhneme zastropování, vy řeknete, že to je populismus a za 14 dní přijdete se zastropováním. Obchodování s emisními povolenkami jde opačným směrem, snížení DPH bude zvýšení. Kritizovali jste předchozí vládu ohledně daní, předchozí vláda i přesto všechno, že zvyšovala platy, snižovala daně a byl tam ten covid. Nebyla to nějaká standardní doba. Výsledkem toho je, že máme nejvyšší ceny elektřiny a plynu v rámci našich příjmů. To znamená, při přepočtu na příjmy, tak občané v České republice platí nejvíc. A to jakkoliv, my ji vyrábíme tolik, že ji vyvážíme. A to jsou prostě legitimní
legitimní otázky opozice, na které vy v Poslanecké sněmovně prostě nechcete, nehodláte odpovídat. A jak se stalo minulý týden, z těch všech návrhů, těch šesti bloků, jste prostě nezařadili ani jeden, ani na jednu tu problematiku jste nebyli ochotní odpovídat. A já jsem tady přece kritizoval, že třeba konkrétní věc, která není moje problematika, to je ten dostatek léků, to přece píší občané i vám. Pan ministr na to neodpovídal, ale potom při písemných interpelacích zabral dvěma písemnými interpelacemi 2 hodiny. Takže já to hodně zkrátím, suma sumárum. Já se omlouvám, kolegyně a kolegové, a dívám se tentokrát opět doprava a žádám vás o stišení, ať je rozumět, co zde pan poslanec říká. Prosím. Suma sumáru, mě to mrzí, ale jak říkám, tato vláda a většina 108 poslanců dělá dost často to, co kritizovala na té předchozí vládě. Nepouští nás tady sem do diskuse. Já si teďka tady nestěžuji, jak probíhá tohleto vyslovování nedůvěry vládě, ale pak nám neříkejte, že to trvá 2 dny, když celý ten první den zaberete vy. Jo, já jenom, aby to bylo jasno, protože už teďka probíhá na sociálních sítích, že to trvá 2 dny, jako by jsme to zavinili my. Je před námi ohlášena změna programového prohlášení, což mimochodem je také docela důležitá věc, která tady nebyla tak často zmíněna. Prostě vy budete měnit programové prohlášení, protože nejste schopni dodržet všechno, co jste tam slíbili. Takže bych se možná chtěl zeptat, a je to spíš řečnická otázka, protože očekávám, že už jsou tady všichni, plný sál, už chcete hlasovat, jestli s tou změnou programového prohlášení přijdou i nějaké personální změny a jestli si přijdete aspoň potom pro hlasování o důvěře, nikoliv o nedůvěře. Že pak byste potřebovali 101 aktivních hlasů, nikoliv, jak je to teďka obráceně. Myslím si, že by to slušelo. Když se změní programové prohlášení, tak by s tím měla být spojená i nová důvěra. Dámy a pánové, já děkuji, že jste za tu pozornost teďka v 11:30. Maximálně jsem to zkrátil k respektu k vám, k zaměstnancům Poslanecké sněmovny, aby jsme tady nejeli přes další noc, a přeji vám hezké hlasování. A já vám...